Dámy a pánové, vítám vás u nejhlavnější a nejrychlejší zpravodajské relace na Standa Show. A co tenhle ten týden se stalo? Tak ta hlavní věc, která se stala, kterou jste asi všichni zaregistrovali, tak je to, že do Prahy přišla německá kancléřka Merklová. A já se musím zeptat hned lidí na streamu, co si myslí ty vole o Merklové. A ta otázka, která v anketě, na kterou lidi budou teďka hlasovat, tak je, myslíte si, že Merklová může za uprchlickou krizi nebo nemůže? Tady dávám do chatu anketu a můžete hlasovat. Já proti Merklový, tak v zásadě nic nemám, nebudu tady úplně jako to rozebírat, ale strašně se mi líbí ty vole ten argument, který zní, že Merklová pozvala ty vole uprchlíky do Evropy. To je strašně vtipný, protože každý člověk, který tohle to řekne, tak by si měl trošičku zopakovat základy matematiky, protože uprchlická krize začala ještě asi mnohem, jako mnohem dříve, než vůbec Merklová vystoupila v televizi, něco řekla. Takže to je taková jako vtipná věc, kterou by si mohli lidé jakoby uvědomit a zamyslet se nad ní. A máme pochopitelně, tak máme tady v nejlepších a nejčerstvějších a nejnovějších zprávách na Standa Show, tak máme svoje vlastní experty a naši experti, prosím vás, tak přišli s šokující informací, kterou pozor, spozorněte všichni diváci a posluchači, prosím vás, tak vypadá to, že Merklová, prosím vás, a tohle to je velice ověřená zpráva ze všech zdrojů, jo, náš hlavní meteorolog a politický znalec, tak to potvrzuje a opravdu naši redaktoři, tak to všichni ví, prosím vás, Merklová vypnula chemtrails. Kdyby náhodou jste to nevěděli, proč je venku, tak pěkně, poslední víkend bylo krásný počasí, tady máme takovou jakoby vsuvku s počasím, kdyby vás to zajímalo, tak venku bylo krásně, jo? Nevím, jak bude, ale bylo krásně, takže bylo krásně kvůli tomu, že Merklová, prosím vás, vypnula chemtrails. A my dokonce tak máme i autentický rozhovor, jak to probíhalo, prosím vás, probíhalo to tak, že Merklová tak vzala svůj mobil a zavolala ředitele letiště do Berlína a řekla mu, ať vypne chemtrails, a ředitel z Berlína tak zavolal řediteli do Prahy a ten zavolal řediteli do Francie a takhle si ti ředitelé aerolinek předali tu informaci, jo. Takže Merklová, když takhle zavolá, tak může udělat i pěkné počasí. Tak vážená osoba to, prosím vás, je. A taková vážená osoba pochopitelně tak musí být i ve zprávách. Taková zajímavost, možná jste viděli dnešní Lidové noviny, ve kterých tak je taková krásná fotka, stojí tam Merklová a stojí tam Babiš, a teda Babiš, kecám, Sobotka. A prosím vás, Sobotka tak se před Merklovou tak jako nenápadně uklání, jo? Co ta fotka asi říká? Sobotka se uklání před Merklovou. Může říkat spoustu věcí, ale pokud se zamyslíme nad tím, kdo vlastní Lidové noviny, Babiš, tak vám asi dochází, proč zrovna redaktoři vybrali takovou velice nenápadnou a objektivní fotku na titulní stranu. Takže to jsou hlavní zprávy, které se týkaly paní Merklové, a máme tady hned další téma, prosím vás, a to se týká oblíbeného pana Konvičky. Druhá zpráva. Pan Konvička byl v Praze. Stejně jako paní Merklová, tak pan Konvička byl taky v Praze, ale zatímco paní Merklová tak přijela na oficiální státní návštěvu, tak prosím vás, Konvička tak začal neuvěřitelně trolit a dělat bordel na Staroměstském náměstí. Bylo tam, prosím vás, 0 zraněných, bylo tam, prosím vás, 0 mrtvých, a to ale bylo strašný štěstí, že tam bylo tak málo mrtvých a zraněných, protože to, co tam se dělo, tak to je úplně neuvěřitelný. Prostě vzali velbloudy, vzali nějaké jeepy, najeli tam s falešnýma prostě softwarovýma zbraněma, ty vole, nevím, jestli byli softwaroví vůbec, protože tam stříleli do vzduchu, prostě ty vole, dělali bordel jako prase, ty vole, úplně neuvěřitelně. My se podíváme ještě na výsledek ankety, než se pustíme ke Konvičkovi. Já jsem se ptal, jestli Merklová může za uprchlickou krizi, a prosím vás, 44 hlasů, 42% říká, že ne, a 59 hlasů píše, že ano, tak to by mě zajímalo teda, jakým způsobem tak za tu krizi Merklová může, asi tak bombardovala Sýrii, že to třeba asi tak se tam mohlo dít. Tak každopádně děkuji vám za názor, ještě se dneska k anketě vrátím. Protože budeme mít tady ještě jedno téma, kde se bude anketa řešit. Každopádně, to, co Konvička udělal prostě na tom Staroměstském náměstí, tak podle mě tak byla největší prostě kokotina, kterou kdy Konvička udělal, a mě by zajímalo, kdy už konečně tenhle ten člověk nějakým způsobem za ty pičoviny, který prostě dělá, tak bude nějakým způsobem potrestaný. Já nechci úplně jako soudit lidi nějak prostě zásadně, protože si myslím, jasně, každý má možnost prostě názoru svýho a podobně a tak, ale ty vole, ty věci, které dělá Konvička, tak to už mě po několikátý přijde prostě za hranou. A pokud ty vole, tak tady nemáme žádný teroristický útok, tak si ho aspoň prostě způsobíme, ty vole, OMFG.
Hlavně, co mě na tom sere nejvíc, tak to je docela dobrý názor, který jsem teďka slyšel v DVTV od toho týpka, který projel Trabantou už spoustu kontinentů, a ten říkal jednu strašně zajímavou a pravdivou prostě věc, a to je to, že bychom se neměli strašit navzájem prostě, že to je ty vole, jako kdyby on, když jel s tím Trabantem a byla před nimi strašně těžká silnice, tak prostě jako kdyby on jako vedoucí ty vole té výpravy, tak všem říkal, ne, to neprojedeme, ty vole, určitě tam zemřeme, dojde nám voda, vole, dojde nám elektřina, no co by se stalo, ty vole, všichni ti lidi pochopitelně, že prostě když se začne strašit, tak se všichni, tak prostě všichni ty vole, tak z toho dostanou strach a dopadne to špatně prostě. A my bychom naopak, tak si prostě měli říkat, ty vole, ne, ty vole, uprchlickou krizi prostě zvládneme, ty vole, ty problémy, které z toho jsou, tak prostě to zvládneme, pojďme si trošičku věřit, ty vole, protože neustále ty vole strašit a nadávat si navzájem, ty vole, jak jeden má blbější názor, druhý má blbější názor, ty vole, kde je větší vlastizrádce, vole, a kde je větší prostě nácek, tak to vůbec nikam nevede prostě do prdele. Pojďme se nějakým způsobem dát dohromady a pojďme si říct do prdele, už jsme vyřešili větší věci, tak vyřešíme do piči finanční krizi, teda finanční, vole. Tu jsme vyřešili taky finanční krizi, tak vyřešíme i uprchlickou krizi. Tak tohle, to prosím vás, tak je ke Konvičkovi na Staromáku a já doufám, že prostě Konvička bude nějakým způsobem, buď doufám, že se uklidní, ty vole, hlavně, protože se neuklidní, tak si myslím, že ten pán neskončí prostě dobře, ty vole, a nemyslím si, že je to úplně dobře. Jdeme na další zprávu, ty vole. Prosím vás, další zprávou je to, že končí prázdniny. To znamená, že teďka před sebou máte posledních pár dní volna a potom půjdete do školy. Jo, tak to byla zpráva, tak užijte si to a jdeme na další zprávu. A další zpráva, prosím vás, tak ta je to, že Evropská unie tak se rozhodla, a my tady máme pěknou prerekvizitu, vidíte tuhle tu krásnou krabičku, krásná, co? Evropská unie má nějakou protikuřáckou směrnici, která říká, že tady na těchto těch krabičkách, ty vole, tak mají být obrázky, hnusný obrázky hnusných nemocí, věcí, které se vám prostě můžou stát z kouření, ty vole. A já si říkám, je to normální tohle, to prostě potřebuje Evropská unie tak tímhle tím způsobem zasahovat do toho, jakým způsobem kouříme. A hlavně, řeknu vám takovou zajímavost, vědci zjistili, že tady tenhle ten text, který tady je, takhle, vidíte, kouření může zabíjet, tak ten text vůbec nepůsobí na lidi tak negativně, jak vy si myslíte. Spíš naopak, když dělali pokusy na kuřácích, tak pokaždý, když kuřák vidí tenhle ten text orámovaný takhle, tak víte co, dostane ještě větší chuť. Ještě větší chuť na kouření, protože tohle z toho, tak prostě kuřáci znají a vyvolává to v nich tu chuť na kouření. Takže když tam budeme dávat obrázky, prostě hnusný obrázky, tak se stane přesně stejná věc. Lidi si na to zvyknou a akorát pokaždý, když pak kuřák si bude sahat takhle pro cigaretu, tak koukne na ten obrázek a pak když ten obrázek uvidí podruhý, tak už si vůbec neuvědomí, že je to nějaký hnusný orgán, ale uvědomí si a krabička cigaret, prostě zapálím se. Tyhle ty věci prostě nefungují a přijde mi to úplně hloupý a myslím si, že bychom proti kouřením měli bojovat úplně jinými způsoby, prostě například mnohem větší regulací reklamy nebo prostě. Já nevím, jsou chytřejší hlavy na to, ale tohle, to prosím vás, není cesta a jak mám rád Evropskou unii, tak tohle to prostě musím pohejtit, protože je to prostě nesmysl prostě úplně přenesený do praxe, prostě hloupě a jdeme na další zprávu, než se u tohle z toho rozčílím. Prosím vás, a na další zprávu, tak tady mám další anketu, co by mě zajímala. Ta anketa, tak se prosím vás jmenuje Už jste viděli fotky Kerry, prosím vás. Jestli nevíte, o co jde, tak jde o to, že jedna youtuberka česká tak nafotila svoje prsa na internet, jo? A je toho plný internet, strašně se to řeší, já už jsem o tom mluvil několikrát, takže dneska to tady nebudu úplně zmiňovat podruhý. Řeknu vám k tomu jenom takovou jednu věc, na kterou přišli, prosím vás, experti ze Standa Show, kteří velice, jsou to chytří experti, vystudovaní, vysoká škola, prostě nejlepší a jsou to velice chytří lidi, kteří mi dodávají tyhle ty materiály a ti mi prosím vás napsali, že prej ta fotka Kerry na internetu, kde jsou ty prsa, tak není úplně jako zvláštností, prý, že na internetu se dají najít i jiný fotky holek, který mají prsa, což možná, že by mělo spoustu lidí zajímat, takže prosím vás, skutečně nejsou to jediný prsa na českém internetu a dokonce ani na světovém internetu.
Dokonce se říká, že existují i stránky, kde třeba můžete vidět i jako třeba ty prsa ve videích a podobně. Takže by mě zajímalo, jakým způsobem tak se stalo, že tyhle ty jedny prsa tak jsou tak strašně zajímavý a ty všechny ostatní zajímavý nejsou. Takže to by jsem asi k tomu řekl, tak to máte takový vlastně protip, že pokud se vám ty prsa líbily, tak můžete se podívat na spoustu jiných prsou a možná, že budou třeba i zajímavější, nebo se vám budou i třeba líbit víc. Prosím vás, tady teďka tak se podíváme na anketu, jak dopadla, byla to velice rychlá anketa. Já doufám, že nám tady naskočí ta anketa, jo, prosím vás. Ano, tak vidíte, jaký jsou výsledky, jo. Takže už jste viděli fotky Kerry, tak prosím vás, 31% ano, 12% ne a 49% tak píše ano, několik r anglický a hashtag 225 středník T. Tak jo, tak já vám děkuju za anketu, za váš názor a pustíme se hned do další zprávy, která bude ještě zajímavější, jak Merklova nebo Konvička a nebo objevený prsa, jo. Prosím vás, a další zpráva, kterou mám, tak to je to, že jsem byl na koncertě Sum 41. Byl jsem tam s bráchou a ten koncert tak jste mohli sledovat na mém Snapchatu. Tady se podívejte, tady je Snapchat, tak si mě přidejte na Snapchatu. Dával jsem tam velice zajímavý záběry z toho koncertu a chtěl bych říct jednu věc. Můj brácha tak je výborný muzikant. Dělali před kapelu Sum 41 a najděte si, jmenuje se Donaha, udělám jim tady reklamu, velice rád jim udělám reklamu. A druhá věc, kterou bych chtěl říct, tak to je to, že Sum 41 jsou fakt skvělá kapela. A jak někdy, tak v záznamech třeba tak zní blbě, tak ten koncert tak byl fakt super, nenudil jsem se ani chviličku, což je zvláštní, protože když má koncert déle jak hodinu, tak já se začnu nudit, tak tady jsem se nenudil a doporučuju vám někdy zajít na nějaký zajímavý velký koncert, protože je to docela zábava a hlavně vám doporučuju sledovat Standa Show na Snapchatu, protože tam právě různý tyhle ty zajímavé věci dávám. Takže to byla prosím vás nejdůležitější zpráva dne, úplně jako breaking news a to je to, že jsem byl na koncertě, tak se pustíme na nějakou další zprávu, jo? Prosím vás, Míša Family tak se pouští do zahraničního biznesu. A tady máme, přecházíme do takové bulvární části dnešních nejlepších a nejrychlejších zpráv hlavní zpravodajské relace. Prosím vás, Míša, kanál, který všichni znáte, tak začal točit anglický videa. A já si myslím, že je to super věc, protože možná se jim začne dařit a začnou točit jenom anglický videa a na ty český se vyserou. Což by bylo úplně to nejhezčí, což by se nám mohlo stát. Takže já držím palečky, ať se vám to daří a budu se těšit, až začnete točit jenom anglický videa a nebude nás obtěžovat těma českýma hnusnýma písničkama. Tak jo, jdeme na další zprávu. A jak správně Dvaran tak se zeptal, Stando, byly představené prototypy iPhoneu 7 a iPhoneu 7 Plus, viděl si je, co na ně říkáš, podle mě je to jak šestka s duálním foťákem, hele kámo, to je super zpráva, přesně tak, teďka se objevily prototypy, začíná se hodně spekulovat o tom, co Apple představí 9. září, pokud se nepletu na svojí pravidelné konferenci. A já si myslím, že spousta lidí bude zase hejtit prostě, jak neuvěřitelně Apple jde do kytek a jak Steve Jobs už prostě po odchodu Steve Jobsa, tak už to jak není ono a jak je všechno špatně a podobně a stejně potom budem a ty nový iPhony si koupíme. Takže tohle to přesně se stane a já předpokládám, že nepředstaví novýho iPhona, který za vás bude umět umývat nádobí, bude vám umět oholit vousy a bude vám umět vykouřit. Představí novýho iPhona, který bude mít rychlejší procesor a bude mít možná jako lepší foťák. A to je přesně to, co čekám a to je přesně to, co se stane a pokud někdo čeká něco jiného, tak bohužel jako ten vývoj nejde tak rychle, aby jsme mohli každý rok žít ve sci-fi, takže bohužel myslím si, že ti lidé, kteří čekají, že každý rok Apple představí nějaký úplně novej, totálně bezvadný revoluční produkt, tak budou trošičku zklamaní, ale jak říkám, nakonec si ho stejně všichni koupíme. Takže toliko ke zprávě, že se objevil prototyp iPhone 7 a jenom na závěr bych chtěl říct, že mě se docela líbí, ale zprávy nejsou o toho, aby jsem zveřejňoval svoje názory, takže se pustíme hned do další zprávy. Linux oslavil, prosím vás, 25. narozeniny. Zajímavá věc, Mrzout z kanálu do Zeitung, kterého možná znáte, tak ten začal, prosím vás, začal kašlat na natáčení. A já vím, že on tak říkal, že, a je to Zeitung, ne Zeitung, ale Zeitung se to čte, jo?
A on tak mi psal nějaký komentáře pod videa, takže možná na tohle video kouká, a já bych tím rezouté chtěl říct, že vůbec nejseš youtuber, protože netočíš prostě a youtuber musí točit a myslí si, co chceš, ale prostě když sedíš sám a netočíš, tak nejseš youtuber, jo? Tak se zamysli se prosím tě nad tím a začni točit, protože já nemůžu táhnout tu dospěláckou kárku českého YouTube prostě sám úplně. Tak bych sem chtěl tady tohle trošičku pohejtit. Další, blížíme se ke konci, na konci tak budeme mít borce nakonec, ale ještě teďka tak bych chtěl zmínit jednu věc, a to je, že možná jste si všimli, že se začíná špekulovat o tom, že se postaví linka D metra v Praze, což je super věc a já se na ní moc těším, ale co není dobře, tak to je to, že se přemýšlí o tom, že se to nechá navrhnout architektonicky pana Kotase, což je týpek, který evidentně tak už od mládí má problém se svojí výjimečností a tak si ten problém vynahrazuje tím, že staví naprosto předražené, objektivně z mýho pohledu hnusné a zároveň nefunkční a zároveň velkolepé stavby, a ono jako chápu, že když dostanete tramvajovou zastávku udělat rekonstrukci, takže jste zklamaní, protože jste si představovali, že budete stavět stadion, ale bohužel jako z tramvajové zastávky stadion neuděláte, stejně tak jako z metra neuděláte prostě v obrovské nějaké super projekt, ve kterém se může jeden nějaký architekt si tam jako masturbovat nad svýma kreativníma nápadama. A proto bych se chtěl říct, aby jste hlasovali v petici, link přikládám pod video, hlasujte v petici za to, aby na metro D, na linku metra D, tak byla vybudována, prosím vás, vyhlášena mezinárodní architektonická soutěž, ve které se sejde několik různých architektů z celého světa a ti budou předkládat ty nejlepší návrhy. Prostě ať to nedělá zase jeden ten samý člověk, který už několik let tak v Praze dělá ty nejhnusnější věci, které tady prostě kdy vznikly, nejpředraženější, fuj, prostě v žádném případě. Tak hlasujte pro tu petici, už tam bylo nějakých 6 tisíc podpisů, tak aspoň dáme těch 10 tisíc a aspoň na magistrátu, tak si toho někdo všimne, protože já nechci ty vole našim dětem ukazovat, jak hnusný metro v Praze máme. A máme tady, prosím vás, borce nakonec, a borcem nakonec dnešních zpráv týdenních na Standa Show, tak je týpek, který natočil dokument o OVB, nebo OFB, nebo o té firmě, která, o těch zlodějích, no, zkraťme to, jo. Tak o těch natočil super dokument a oni jsou z toho naštvaní strašně a dělají problémy, že jo. Tak no, kdo by se jim divil, když já bych taky, kdybych jsem byl zloděj a někdo o mě natočil dokument, tak asi taky nebudu úplně nadšenej. A oni se s ním ještě soudí, to je taková zajímavost, oni ho soudí za to, že on o nich natočil dokument, a že tam natočil, tyjo, jaký dementi tam jsou a jak to tam vypadá, ty vole, a jak to tam funguje prostě, tak a oni se s ním soudí, no to je neuvěřitelný, a ten dokument tak je strašně tajně líknutý na YouTube, tak se na něho když tak mrkněte hned po tomto videu, tak se mrkněte na Standa Show. A na závěr mám ještě úplně poslední zprávu, prosím vás, založil jsem si Twitter Standa Show, tak pokud máte Twitter, tak se podívejte na ten Twitter a budu tam teďka psát speciální věci, úplně samostatný a zajímavý v obsah a vtipný věci, doufám, že budou vtipný stejně, jako bylo třeba i vtipný tohle video. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě dejte like a budu se na vás těšit zase u příštích zpráv, které vyjdou snad příští týden na Standa Show. Do toho by se mějte fanfárově, čus a píte džus.